Já vás zdravím, pánové. Mám tady takovou jednu malou úpravu napájení vysílačky k 45. Další dobu používám Enelopy, nabíjecí baterky, protože kdo hodně lítá, používá alkalický, tak ví, že to každou chvíli mění, že ho to sežere. Pokud teda nekoupí nějaký dražší alkalický, tak ty levnější zas dlouho nevydržej. Ale když se použijou tyhle nabíjecí, tak víceméně jakoby jeden článek chybí. Tak jsem to vyřešil, že jsem jednu baterku přidal. Je tam přilepená, je to propojený a vlastně, aby se dala nabíjet, tak je tady, nevím, jestli to bude vidět, je to vidět, namontovaný konektor nabíjecí. Takže není problém z IMAXu nebo jakýkoliv nabíječky, co už máte, tu lepší, vlastně ty baterie nabít. Normálně se tam nasázejí, máte vlastně jakoby 5 článek a nabíjí se. Akorát to nabíjí všech 5 baterií v sérii. Pokud chcete nabíjet a sformátovat každou baterku zvlášť, tak tyhle baterky já vrazím do normální nabíječky, která nabíjí každý článek zvlášť. No a tím pádem vlastně tuhle, ke který se nedostaneme, nenabíjem. Takže je to vyřešený úplně jednoduše. Udělají se takzvané falešné baterie, je to hliníkové válečky, to jsou. Ty se tam jednoduše nasázejí. Normálně připojený, jako když nabíjíme hydridové baterie. To už má asi každý udělaný, že má vlastně více konektorů na různé baterie nabíjení. Vybere se vhodný jack. Normálně se to tam prskne. A už to jede. Takže tuhle nabijeme každou zvlášť, teda tuhle nabijeme samostatnou, tam ty můžeme nabít pro formátování v nabíječce, která taky nabíjí zvlášť. A nebo když teda pak se nechá těch 5 baterií v tom, tak tíhle s tím přes ten jack se to nabije vlastně všechno, je to rychlejší. Tím zvýšíme vlastně o článek napětí, napájení, ty vysílačky. Mám to už odzkoušený delší dobu, funguje to bez problémů. Vím, že na fóru to řešil někdo jiným typem baterií. Myslím si, že to byl Life, ale když tak mě opravte, jestli to není pravda. Chce to pak akorát na displeji hlídat vlastně podpětí, abyste se nedostali pod 1 V nebo 0,9 V na článek, což je asi 4,5 V. Mám dojem 1 čárka na stupnici, takže to se dá pohlídat. Horší by to bylo u Lipolky, tam by to chtělo nějaký pípák nebo něco hlídání, ale tohle to vyjde, myslím si, levnějc možná, protože na Aukru se dá jedna Enelopa sehnat kolem 50 korun, což je 250 korun vlastně za všechny, ale to už je na každém. Tak to mám jenom takovou lehkou úpravu. Tak vám přeji hezký den a ať vám to lítá bez padání.